No takže konečně, ty vole. No takže, to je jedno. Nazdar lidi, tady je zase Bašoun, na účtě se jmenuju nějak přibližně typu nějak tak. A takže dneska se podíváme na Shakea. Tenhle let's play točím už, počkat, po druhý, po třetí, protože já jsem měl video a v něm jsem říkal, že jsem prostě jsem tam říkal nějaký píčoviny a předtím jsem nenahrával s mikrofonem. Jako nahrával jsem s mikrofonem, ale prostě neměl jsem ho zapnutý, takže to netočilo mikrofon. Teď už doufám, že to mikrofon točit bude. No, tak. A takže jsme tady na mojí postavě, je to úroveň 126, jmenuje se Pepik77. Proč zrovna Pepik, takový jméno luxusní, protože Pepik to je moje oblíbené jméno. Jmenuji se sice Filip, ale ve skutečnosti bych se chtěl jmenovat Pepa. Protože vemte si Pepa, to je hustý, ne? Prostě Pepa, mám kámoše Pepu, bydlí tady ve vchodě, ne, to byla prdel, nemám tady Pepu, ale to je jedno. A prostě Pepa, luxusní jméno, no. Takže tady si dáme arénu, ještě tam běží quest. Jo, blokoval jsem mu to, jo, mě to zase vyhnul. No, to je jasný, že mě porazí Lukáš. No, tak dobrý, no. Trpchot, jo, hele, to je mi sice no, jo, já nemám milion životů do prdele. To si dám hnedka lík. Já nemám ani milion životů. Teď už jo. Teď už mám milion životů. Ale moc teda neubírám. No taky, že jsem válečník. Tak válečník je... Nevím, proč jsem si dával vůbec tu postavu válečníka. Já jsem si říkal, že to bude jen tak, válečník jen tak na různý. A nakonec jsem s ním jako byl hodně spokojený, byl to moje docela dobrá postava. A najednou boom a založil jsem si novou. Jmenuje se Šušu 2002. A to je 58, ještě nemá zrcadlo, tak co byste čekali na 58. Tady máme cech poměrně dobrý na 58, protože jako sice jsem jen kamarád nebo kamarád člen, vidíte 56% a prostě koukejte, já bych mohl svrhnout a mně to nejde, mě to vykopne, ale když dám cech, tak jsem tu zase. Jo, a zálesák, takže vidíte 114 a já jsem tady druhý největší level, takže to je fajné. Já to teďka střihnu, počkejte. Jo, takže jsem zpátky. A tady máme hospoda, se nám dokončila, jo, máme hospodku, bum. Co dáme? 28 000 zkušeností, jo, tak dáme těch 28 000 zkušeností. Tady se nám taky dokončila hospoda. Štít se nám dal, počkejte, že síla, výdrž, štěstí a dáme si to takhle. Počkat, ubíráme víc. No jen o 1000. No skoro o 2. Ne, ale tohle se mě nechce prodávat. Necháme si ten 300, ty to neprodáme. A to je tak. No. Mám si na obratnost, aby když na náš... Ty vole, naštěstí, dobrý. Na něj si jdu šetřit. Na obratnost si dáme, aby jsme byli lepší s těma, teď jsem chtěl říct obratlovcema, ale s lovcema. Takže s lučišníkama, no. Arénu si dáme. 115. Pic. A kurva. My jsme to prohráli, tyjo. No. Nosní slávy. Tady dáme někoho trapnýho. Podzemí. Máme teď podzemí zadarmo.
Ty vole, já mu ubírám sotvého. To je ani hovno mu neoberu. No ano. A tak, a tady máme další postavičku, to je teda ta naše 58. Víte, tady mám SF Games, SF Games, SF Games, SF Game, SF Games, SF Games, SF Games, SF Game, SF Game, jo. SF Game, prostě SF Game je nejlepší. No. A takže co bych ještě řekl, jako já nevím, tyjo, tohle, já nevím, protože já jsem tady střihnu a nevím vůbec, jak to bude dlouhý, bude to tak 5 minut, když to teďka ukončím, nevím. No, každopádně, teď jsem jakoby odklik druhý úkol, takže ty voho, já nevím, tyjo. Počkejte, jak dlouho vlastně tyjo natáčím? Nevím, takže já tímto bych to asi končil z těchto dvou postavíček a tak zatím čus.